slyšíte ohlušující hvízdo, to se dalo očekávat, pokud se míče dotkne David Limberský po tom nafilmovaném pádu před penaltou, která rozhodla minulý zápas, a jeho nepříliš taktickém vyjádření na adresu Sparty. To dnes bude mít reprezentant České republiky složité na Letné, přestože za Spartu hrával. Maťovský. Vácha. Zápotočný. Kadlec si nedokázal obhodit Limberského. To píská. Pečlivé německé odkrokování spartianské. Experti i fanoušci se dohadují, jestli v zimě posílila lépe Sparta nebo Plzeň. Na Letnou přišli Lafata, Vácha, Bednář do Plzně. Boxerské zranění Lukáše Váchy, krvácení z nosu. To je samozřejmě práce pro spartianské maséry a lékaře Petra Nováka. Vidíte tam také Tomáše Stránského, dlouholetého spartianského maséra. Sparta tedy musí hrát chvíli v deseti. Srovnaný krok, zase Kadlec v ostrém souboji s Limberským. Bude se kopat proti plzeňské bráně. Tady si myslím, že se možná mohlo žlutit, tam už míč moc nebyl. To bylo docela tvrdé. Už Kozáček signalizuje, že si...